předávám mu mikrofon, takhle si ho prosím drž. Takhle? Ideálně, takhle. Takhle, ano. Jo. A můžeš, Čekino, můžeš udělit slovo. Tak prosím, kdo máte, zdravím Radka, kdo na něj prosím máte otázky, tak se přihlaste a můžeme začít zase. Radko, já se omlouvám, ale možná novináři teď na chvíli odskočili, protože jsme řekli, že budeme čekat asi 5 minut na hráče. Aha. Ne, no to nevadí. Já nespěchám. Připomínám, Radek Oblížek je připravený odpovídat na otázky, takže pokud nebudete. Tomáši, můžu? Určitě. Tak ptejte se. Dobrý den, Radku. Je reprezentace v něčem jiná, než při tom vašem startu na kariéře? Nebo máte pocit, že jste se vrátil úplně stejný prostředí? Myslím si, že je to víceméně stejný. Vyměnilo se možná pár kluků, ale jinak je tady všechno stejný a jsem rád, že znám trenéry, že jsem věděl, do čeho jdu a je to víceméně stejný. Samozřejmě jsem v to doufal, nebo samozřejmě jet na repre, to je vždycky hezký a nevím, jestli jsem tomu úplně věřil, prostě jsem čekal, jestli to přijde nebo ne. Nehrál jsem úplně špatně foulu, takže jsem čekal a jsem rád, že mě pan trenér Pešán zavolal a že mě sem vzal. Myslíte ve Finsku? No. Tak upřímně, jsme měli trošku teďka krizi, se nám nedařilo pár zápasů, takže se musíme zlepšit. Samozřejmě víme, že my vlastně máme ještě skoro 30 zápasů do konce základní části, protože finská soutěž byla zastavená, takže my máme vlastně půlku sezóny ještě, takže tam těch zápasů je strašně hodně. Ale říkám, měli jsme trošku krizi a Karpat je velká organizace a je tam velký tlak a prostě patří k tomu týmu, aby byl nahoře a my teďka úplně nejsme v těch pozicích, kde by asi všichni chtěli, takže říkám, musíme se zlepšit a musíme prostě začít vyhrávat víc zápasů, aby jsme prostě dostali ten klub tam, kde má být a bojovali potom v play-off o titul. Jaký to bylo, ta pauza přišel někde, myslím, v prosinci, že jo? Tak jaký to bylo, když se najednou přestalo hrát a co jste vlastně dělali a co jste mohli dělat a nemohli dělat? No bylo to v prosinci, ano, vlastně před Vánocima, myslím si, že na začátku prosince jsme ještě hráli jeden zápas, jestli se nepletu, a potom vlastně to přerušili na nějaký tři týdny nebo čtyři. No a dělali jsme to, co si asi každý hráč nepřeje dělat v sezóně, prostě jsme trénovali, měli jsme takový tréninkový camp, dvoutýdenní, bylo to náročný a jsem rád, že je to za náma, že konečně teďka můžeme hrát zápasy a doufáme, že už žádná pauza taková nebude, no. Přesně tak. Oni prvně přemýšleli, že by se hrálo bez diváků, potom se teda rozhodli, že bez diváků to nechtějí hrát, takže ten měsíc byla pauza, ale my jsme normálně mohli trénovat, normálně jsme mohli na zimák, takže jsme normálně fungovali v nějakým tréninkovém procesu, ale zápasy byly zastavený na tři týdny. Tak já myslím, že celá ta situace, co se teďka děje, je jiná a pro každého člověka úplně nová. Samozřejmě v tuhle dobu už by bylo pomale 45 zápasů za náma a teďka máme 30 zápasů furt, takže ta situace je jiná a prostě je to tak, jak to je. Musíme prostě na to zareagovat, jak nejlíp umíme a říkám, doufám, že už se ta sezona dohraje v pohodě, i když teda asi to vypadá, že bez diváků, bohužel. No. Uh,
Ne, zatím se hraje všude bez diváků. Myslím si, že Fini doufají, že by se to mohlo třeba na playoff otevřít aspoň půlka kapacity, proto nám třeba i odkládali zápasy třeba s Taparou, který je vlastně velký klub taky, takže doufají, že na ten zápas by mohli přijít diváci, ale myslím si, že s tím, jak Fini jsou opatrní a jaký mají tvrdý opatření vůči těm číslům, které nejsou úplně vysoký, tak si myslím, že budeme hrát bez diváků celou sezónu. No. Je to jiný, prostě není tam ta atmosféra, slyšíte jenom trenéra, který huláká na střídačce, takže je to jiný a ještě vlastně ve Finsku my máme takový celoobličejový plexiskla, takže nemáme ani normální plexi, takže to je další změna, takže říkám, je to prostě jiná situace a musíme se s tím vypořádat, no. Ano. Ano, přesně tak, to se vlastně rozhodla nějak soutěž, nebo nevím, kdo úplně přesně to rozhodl, ale rozhodlo se, že každý tým bude mít tady ty plexiskla, je to kvůli tomu, že když pak by byl nakažený v týmu a my třeba hráli zápas proti tomu týmu, kde by byl ten nakažený, tak bychom třeba nešli do karantény, takže kvůli tady tomuhle to je udělaný. No musím říct, že jo, asi 14 dnů to trvalo, než nějak jsem se s tím zžil a teďka, jak jsem tady na repre a mám normální plexi, tak je to prostě úplně jak den a noc, jak člověk najednou vidí úplně ten led úplně jinak, takže jsem zvědavý, jaký to bude zase se vrátit potom do oulu a zase to dát na sebe, no. Je to hlavně o takovém tom periferním vidění, co je ten největší limit? Přesně tak, no, člověk nevidí úplně ty strany třeba tak jak vidí, když má normální plexisklo, protože tam je vlastně taková ta mřížka dole, nebo co to tam je, takže přesto člověk moc nevidí, no. Co se dá za této situace dělat v oulu, když se nehraje hokej? Dalo se dělat něco, jak ten život v tom městě vypadá? Tak já musím říct, že upřímně já úplně nepoznávám nějakou změnu, protože tam restaurace a obchody jsou otevřený. Samozřejmě my máme nějaké nařízení od týmu, aby jsme úplně nechodili někam třeba večer ven, ale jinak jako ten život tam jede nějak jako normálně, akorát jsou zakázané tady ty společenské akce, takže se dá dělat víceméně skoro všechno. Přesně tak, no, my jsme mývali asi nějaký 3-4 týmové akce za ten rok, kdy prostě se šlo na večeři, pak se šlo do města a to letos prostě není, no. Jaký to je mít KNA v týmu? Teď se ptám konkrétně na Libora. Jo, tak je to super, je super prostě, když člověk hraje takhle venku, tak je super mít kluka, který mluví česky a je to ještě tam vlastně dva Slováci tam jsou, takže myslím si, že to máme super, super partu a říkám, je to příjemný si popovídat s někým česky a zanadávat si nebo třeba řešit nějaký věci, je to fajn. Takže česky si nejvíc zanadáváš, ne? No, takový ty klasický potréninkový řečičky, no, prostě. Dobře, děkuju moc. Děkuju. Dobrý den, jako nemám úplně, že bych mluvil plynule nebo se dokázal bavit o všem, to úplně ne, ale základní věci úplně v pořádku nebo jak úplně v pohodě si vyřídím sám, v kabině taky rozumím všechny věci, takže jako hodně si toho vyřídím sám, dokážu mluvit, ale úplně všechno bych ještě nezvládl. Jo, já jsem rád, že jsme se domluvili, protože já jsem tam chtěl zůstat a byl jsem strašně rád, že i Karpat měl velký zájem o to, abych tam zůstal a jsem tam jak doma, jsem rád, že tam můžu pokračovat a zase se posunout třeba hokejově a zlepšit se a říkám, je to super. Cítíte, že i ten klub vám víc věří rok od roku, že dostáváte větší úlohu?
Jo, je to tak. Já právě než jsme to podepsali, tak jsem se bavil s trenérem a s manažerem. Oni mi právě říkali, že mě zase vidějou trošku víc v té hierarchii týmu nahoře, takže je tam prostě nějaký postupný další krok a to prostě je super a jsem za to rád. Děkuju moc. Děkuju moc, mějte se, nashledanou.